A co pak děláme, Davidku? Jezdíme na loď. Na lodičce jezdíme, no. A co vidíme? Vidíme želvičky. Želvičky, no. A líbí se ti to? Teda, to jo. Davide, krát kempuje, viď? A kde pak jsi spal dneska? Kde pak Davidek spal? Pod stanem, no. A v čem jsi spínkal? Jak se jmenoval ten pytel, v kterém jsi spínkal? Byl to spacák? Jo. Tak teda. Takže se půjdeme zase dívat na želvičky. Jo, a zamáváme babičce. A co řekneš babičce? Tak se otoč zase. Thank you.